Komunální volby jsou za dveřmi, uskuteční se 23. a 24. září. Ve volební místnosti musí volič prokázat svou totožnost. Jestli chcete dát hlas svým kandidátům, zkontrolujte si platnost občanky, případně cestovního pasu. Jiný průkaz, například řidičák, vám stačit nebude. Pracovníci magistrátu upozorňují, že pokud nastane změna údajů uvedených v občance, například u osobního stavu, příjmení či pobytu, stává se tento doklad po uplynutí 45 dnů neplatným. Lhůta k vyhotovení nového průkazu je 30 dnů, za vydání do 5 dnů se platí.